Tak tady máme jeden takový netypický dotaz. Zní úplně přesně, jak to tady kolega praví. Dodatečné přeplňování původně atmosférických motorů. Tak jaké na to máme názor? Tak z vlastní zkušeností, protože můj mladý mě už asi rok zabírá doma garáž tím, že tam leží prostě 350 z do kterého se snaží naimplementovat prostě turbo gareťáckou třístovku, což je prostě turbo, který vypadá jak na malý nákladák šílená práce, co se týče kouvaného motoru, svodu, vymyslet, kam vůbec takovou velkou věc dáte, když to tam normálně nebylo. Takže to je projekt jako na na dlouho, pokud si to budete dělat. Samozřejmě můžete si koupit, v Americe se to prodává, nebo v Japonsku se to prodává, protože uh, tam se tunějí auta, které vlastně jsou legendární, uh, Supry, tyhle 350ky, 370ky, Zetky, uh, Nisany, starý Silvie, tam se dávají větší turba, zrovna tady nějaký mám, který někomu předěláváme na větší, uh, takovýhle ikonický auta tak tam si ten turbokit koupíte, ale samozřejmě ten už je spočítaný, udělaný, udělaný s svody, všecko, ale musíte taky počítat s tím, že, že to stojí prostě řádech desítek, spíš stovek, tisíc korun, jako. Takže otázka, jestli se vyplatí vůbec do takového auta investovat tolik peněz. Samozřejmě, pokud máte nějakou citovku, chcete si to nechat, nikdy to nikomu už neprodáte, protože, protože, Nevím, jestli to někdo zaplatí, to nikdo nezaplatí. Nevím, jak se budou tvářit na technický, když tam prostě bude takový šílený šnek strčený, když tam nemá být, ale to už se asi dá nějakým způsobem zatím obejít. A je to asi na každým. Jako já k tomu úplně vyhraněný názor nemám, protože já, když chci, aby to auto jelo, tak si koupím hotový, že? nebo si vytuním nějaký, který má, který má nějaký předpoklady k tomu, abych, aby, aby jelo, že? protože Říkám, když někdo tuní 90 konňovou oktávku a myslí si, že tam bude mi 300 koní a on to poletí, to on to poletí, to se dá udělat, ale pak nezabrzdí, nezatočí, zabije se. Jako. Takže máme tady jednoho pána, který nám volá, nebo spíš nějaký mladý kluk podle hlasu, který, který dal nějaký velký turbo do, do favorita a teď to samozřejmě úplně nejdobře maká, takže nevím, co bych mu poradil, protože nevím, co se tam děje v tom autě. A jako nápad je to zajímavé, ale šťastné asi úplně ne. A když už bych teda šel nějakou takovou cestou, že bych chtěl opravdu vytunit auto, který nemá, nemá původně nějaký přeplňování, tak já bych, já bych šel radši do kompresoru, pokud je možný sehnat na takový auto nějaký kompresor, protože to bude samozřejmě jednodušší na montáž, levnější, nevím, jestli to úplně jako bude, to, protože to stojí taky dost peněz, to si potom v jednom videu ukážeme. Máme takový projektek, 5 litrová F 150 osmi válec s kompresorem, to si někdy uděláme takový, taký videjko o tom, jak to bude vypadat. Takže za mě, kdo chce kam, my rádi pomůžeme, si ženem takový kity, není problém, ale, ale bude to stát hodně peněz a, a když ty to budete dělat sami, tak vám garantuju, že to bude stát hodně nervů.